Baf! To jste se lekli, že? Já vás tady dneska vítám v čarodějném světě. A dneska vás naučím taky jednu strašidelnou písničku. A protože je opravdu strašidelná, tak si pěkně sedněte, něčeho se chytněte a hrozně se modlete, protože se budete možná i bát. 5 ježibab s jedním okem letí nad potokem, letí jako hejno ptáků. 5 ježibab na smetáku, 5 ježibab s jedním uchem, jako hejno letí vzduchem, letí v letu svačí. 5 ježibab na tryskáči, 5 ježibab s jedním nosem, volá na mě, teto, pojď sem. A když nejdu, tak se štětí, 5 ježibab na koštěti. No. Tak co, báli jste se? Já teda moc. To vám povím. Tak si to hezky poslechněte ještě jednou a zkuste si to zaspívat. Pa, pa.